Jsem Jackový král. Já se nemůžu soustředit, když mě natáčíš. Palec? Jo, to je všechno. To je to, co jdu falešný. Pust to znova. Ne! Možná proto je to, co jdu falešný, kámo. Vypni ty pomocní kytary. Vypadá, že... Za to může 9. No to může Ríša, protože já úplně stavu hlasitostně, když se mutuje. No, a pak ne, se ne, to nebylo mutovaný, to bylo, teď si mi musel stáhnout. Dejš nám to tady celou dobu Dejš nám to tady celou dobu zdržel. Vidíte tam taky? Tam někdo je? A točí mě? Ten hajzl. Freddy? Ty jsi vedle? Ty fakt točíš? Vy jste vedle? My jsme všichni vedle. No úplně vedle. Jsme no, stavu úplně vedle. Ty nemáš kufřík příhody? Freddy, kouká ti zub? To není zub. Si na tebe posvítím. A ne! Tak co nám řekneš v dnešním diskuzním pořadu, jak hrát na kytaru? Co doporučíš mladším generacím? Doporučím hrát. Jo? No. Jako co, písničky? Cokoliv. Cokoliv. Hlavně hraju. Jo, není důležitý. Ať to strike, není důležitý co, ale... Hlavně ať no. Třeba Contra. Call of Duty. No. Jak to? Co se mi to děje? Jak to? Kam jde ten prst? Kam jdeš ty ajzle? Někdo jim zeřekne. Cože? Prezident se tím tak pokoukával, že bych chtěl společně udělat nějaký hezký ksicht. Měrky. Počkej. Ty vole, to mi to dostalo. Ríšo, co to tam máš, ty vole? Žádnou piču. Ty máš, vole, smíchaný něco, co tam vůbec nepatří.
Frýny má správnou verzi. Rana je úplně skvělý. Nebudu tady zase dělat kretné na vole na telefon. Ty zmrde. Co to nehráli? Mažu. Delete. To mě jako vlesný. Máš krásný palec. Není na prdej. No máš tu vole špincetu nějakou, ne? Co, Kátko, nech ty úplně k hovnu. Vůbec neslouží jako pinzeta. Tak to bereš vždycky. Jsi drama, víš? Nevím, prostě mě to bude srát. Kurva! Jsi posral, ne, ty vole? Pantál. Pantál. Buřinku. A co ty, Freddy, jak se těšíš? Na co? No, až budeš nahrávat. Tak strašně moc. Že? Že bych se toho posral. No, znělo to hodně hustě. Smrad, to je takový ten, že mi i voní, ty takový ten, že mi i voní. Takový ten voňavý prďák, frďák. Ty vole. Až toho ta kamera začala blikat. Super hero, Freddy. Hej, kal, sorry. Víš co? Je. Já už nemůžu. Jak nemůžeš, když jsi se nahrál? Richarde. Stávej. Podležíš ve fitrále.